Takže na to všichni, já jsem David a vítám vás u dalšího videa. Dneska tady máme konečně tu avizovanou prosincovou soutěž, tak jako minulý rok pro vás chci právě udělat tuhle soutěž jako poděkování za to, jak mě sledujete, za to, jak mě podporujete. V první části tohoto videa si řekneme nějaký statistiky kanálů, kterých jsme dosáhli společně v roce 2024 a v druhé části videa si právě představíme onu soutěž, všechny ceny, jak se zapojit, jak se zúčastnit a tak dále. Takže jdeme na to. Tento rok byl pro můj kanál docela dost zlomový. Hlavně dosáhli jsme 2000 odberatelů, takže teďka se už pomalu blížíme k číslu 2,5 tisíce odběratelů. Myslím si, že to do konce roku můžeme, můžeme stihnout, takže rozhodně odebírejte tento kanál. Dále jsem přesáhl nebo jsem dosáhl něco přes 270 tisíc zlídnutí celkově na tomto kanále na všech videích, což si myslím, že je docela dost hustý na to, jaký počet odběratelů mám, protože 2,5 tisíce pořád jako není úplně nějaký číslo, ale myslím si, že v OMSI a české komunitě je to docela dost dobrý, a 270 tisíc je úplně parádní číslo. Dále jsem vydal 6 repaintů. Já jsem normálně repainty nikdy neplánoval ani dělat, protože jsem si myslel, že mě to nepůjde, že se vám to nebude líbit a tak dále. Dělal jsem si pár repaintů jenom pro vlastní osobní potřebu, ale pak, když jsem vydal těch pár repaintů na omsrepainty.cz, tam jsou ke stažení, tak to mělo docela pozitivní ohlasy, tak jsem si řekl, že ty repainty budu tvořit dál a určitě jsem netvořil jako žádný poslední repainty, ty repainty budou jenom přibývat a přibývat, ale musím samozřejmě mít nějaký nápady, většinou to budou repainty dopravního podniku města Brna, protože jak nevídám žádný jiný autobusy, tak k tomu zase tak nemám úplně vztah ani nějaké podklady, že bych věděl, jak to vypadá. Taky jsem před měsícem spustil členství na tomhle kanále, Teďka k tomuhle datu, kdy to natáčím, což je 28. listopadu, mám 12 členů a z toho 4 členi mají dokonce ten level Dispatcher, takže moc díky za podporu, je to úplně perfektní a doufám, že vás bude jenom přibývat. Tak jo, takže se můžeme vrhnout na druhou část videa, tady si teda představíme, o jaký ceny ten, tento rok právě můžete soutěžit a představíme si taky podmínky a celkově postup, jak se zapojit do soutěže. Tento rok soutěžíme o dohromady tři poukazy na roční předplatný Simtu. Tyto poukazy do hry věnovali vývojáři Simtu, takže moc děkuju za podporu. Taky soutěžíme od dohromady tři poukazy na měsíční předplatný Hero Hero mapy Linky 400, kterou vytváří Peťa. Takže jsem chtěl podpořit tyhle dva české projekty, myslím si, že si to zaslouží jak právě Simt nebo jak právě ten Peťa, který, právě vytváří tu mapu Linky 400, která už není jenom Olince 400, ale je to o mnoho dalších linkách, máme tam mají úpravy autobusů, moc dobře to z mýho kanálu znáte, takže si myslím, že to zaslouží si takové takový pozdvižení i v té mé soutěži, takže rozhodně se zapojte do soutěže. ale jak se právě zapojit, to si řekneme teďka. Minulý rok jsem tu soutěž dělal právě jenom na YouTube, to znamená, že jste se mohli zapojit jenom v komentářích na YouTube, jenže tam byl trošku zmatek, někdo mě psal i na Instagramu, Protože prostě nepochopil pravidla. A navíc ještě hodně lidí potom tam mě nenapsalo žádný Instagram svůj, takže jsem neměl jak předat, předat, právě výhru, když už teda byl někdo výherce a hrozně se to táhlo, pak jsem tu soutěž obnovoval, takže se vybíral další výherce, no, bylo to hrozně dlouho, takže jsem se rozhodl, že to tento rok trošku zjednoduším. Takže bych asi začal tím, že první, co uděláte, je, že půjdete dolů do popisku tohohle videa, tam máte odkaz na formulář na Google, který musíte vyplnit. První krok toho formulář Formuláře, tak vyplníte svou e-mailovou adresu. E-mailová adresa bude sloužit jenom proto, kdybych vás právě kontaktoval v případě výhry. A potom tam je ještě kolonka hodně důležitá, a to je jméno vašeho YouTube kanálu, přes který mě sledujete a přes který mě odebíráte. Pak je tam krok 2, tam vyplníte akorát nějaký dotazy, na který se vás ptám, to znamená třeba, co se vám prostě nelíbí, co se vám líbí a tak dále, takže tohle všechno tam máte, takové otázky. A třetí krok už je teda odeslání formuláře, takže stiskněte jenom tlačítko odeslat a tím jste se zapojili do soutěže. Ještě je tam vlastně jeden důležitý krok a to je to, že si musíte vybrat, O jakou výhru máte zájem? Buď to teda se jedná o ten Simt, nebo potom o tu poukázku na Hero Hero mapy Linky 400 do OMSI. E, můžete se zapojit teoreticky i do obou těchto, e, těchto výher právě a v případě, že budete mít takové štěstí, že vás vyberu jak na Simt, tak na to Hero Hero, tak můžete získat obě tyhle výhry. A potom, co tady tento formulář vyplníte a dáte odeslat, tak se vrátíte tady k tomuhle videu, dáte samozřejmě odber, dáte like a napíšete do komentářů hotovo. Tady tento komentář je taky důležitý, protože já aspoň si spáru právě to vaše jméno v tom formuláři. Tady s tímhle komentářem vidím, že jste splnili všechny ty, všechny ty podmínky, které jste měli splnit a tím pádem jste platně zapojeni do soutěže. Mně se potom z toho Google formuláře, z těch vašich odpovědí, vyjede právě celá Excelovská tabulka, kterou já si potom stáhnu a v dalším videu, kdy budeme vyhlašovat tuto soutěž, tak právě budu mít celou tabulku těch vašich odpovědí a budu tam losovat. A teď ještě na závěr, do kdy soutěž trvá. Do soutěže se můžete zapojit do 15. prosince do 23.59. V tento moment se soutěž ukončí, takže už nebude možné ten formulář vyplnit a odeslat. A vyhlášení soutěže proběhne v rámci videa, který vyjde 17. prosince v 17 hodin. Nezbývá mi nic jiného, než vám popřát hodně štěstí. Doufám, že se vás to co nejvíc zapojí. A to je ode mě už dneska všechno. Já se s váma loučím a u dalšího videa zase zdarec.